Tady pár kuriozních zpráviček. Touha nakupovat vrcholí u žen za ovulace. To znamená, možná by se muž měl poradit s gynekologem, kdy zamknout kreditní kartu. Rusové přiznávají, že bojují na Ukrajině, prezident Česka ne. No on to prostě neví. To je všechno. Jeden z mála, nějak se to k němu nedoneslo. Nikomu jsme neublížili, nic jsme neudělali, tvrdí Kotovi u soudu. To je určitá česká kuriozita. Řada lidí, kteří se účastnějí korupčních šmelin, mají pocit, že nikomu neublížili, že ty peníze pršely z toho státu a že byly odnikud nikam. Ne, to byly naše peníze z našich daní. Muži zkouší těhotenství, po dvou týdnech jsou vyčerpaní. To zkoušej Britové, nosej takový umělý břicha a po dvou týdnech jsou grogy, aby tím, abych si s tím nezahrával, může to mít dopady na mužskou páteř celoživotně. Tak to by bylo všechno.